Takže zkouška. Oh my god, ten koník je hustý. Oh, I like it so much. Kick back, get some tequila. Takže pozdravím vás, vítám další videa a dneska tady máme... No, co tady máme, Radko? Řekněme, že asi opožděný aktuálky. Dobře, budeme dělat, že tohleto video není zas tak dlouho od minulého roku, jo, že jako tohle není první video v tomhletom roce a že... Jo, takže, jak jistě víte, tak jsou menšikové. A jdeme se na ně podívat, tam ty aktuálky vůbec nemám tušení, co byly. A teď je čas přímo na to, kdy se jako musím vymluvit, jo, jak jsem měla strašně moc práce a... ne, tak ten první týden, to byla jakože škola a prostě jsem nějak neměla náladu a klid a celý prostě špatně. A tenhle ten týden, tak jsem měla nějakou chřipku nebo angínu, netuším, byla jsem nemocná. A když už jsem si říkala, že jako jo, Natko, teď půjdeš, prostě už můžeš mluvit tak jakž takž a prostě půjdeš a natočíš to. Ne, Natko, ne, ty nepůjdeš točit. Nešlo mi Starstable, chtělo to po mně nějaký open girl, nějaká verze prostě, i když mi to fungovalo. Normálně, měla jsem tady tu grafiku. A co jsem musela udělat? Musela jsem odinstalovat veškerý ovladače a odinstalovat celou hru a no, děkuju tátovi, že mi to pomohlo zprovoznit. A tady už máme tyto malé prdíky, takže se zároveň moc omlouvám a doufám, že jste si, no, že si užíváte nový rok, že nejste na mě naštvaný. A abych řekla, opravdě, tak tyhle ty koně se povedly strašně v základní verzi, nebo v základní verzi, prostě v té verzi, kdy jsou ve městě. A ta magická verze už úplně není ono, dle mého, to je můj názor, cokoliv co tady říkám, tak je prostě můj názor. A tohle to je hnědák, jako klasicky ve městě. A takhle je takový zvláštní, ten se mi úplně nelíbí. Ale tady tenhle ten je upřímně úplně otřesnej a nechápu, jak ho někdo mohl prostě dát, já nevím, zlatýho koně prostě. To je jak ta reklama na kofolu se zlatým prasátkem. Ne, já nemusím, já už ho vidím. Já nevím, jakože v základní verzi, já tomu budu prostě říkat základní verze, ok. Základní verzi, tak on je úžasný, prostě on je úplně... On je úplně mega a strašně se mi líbí. Ale prostě... pak ho vidím v tomhle tom, pak vidím zlatý prasátko a už se mi zase tak nelíbí, jo. A tenhle ten je v normální verzi taky šedej s bílou hřívou. A tohodle koně si myslím, že má hodně lidí, protože vypadá trošku jako unicorn. A jelikož lidi jsou najednou magoři do unicorny. Tak jo, takže si ho kupuje hodně lidí. Fakt hodně lidí. Teď se dělá trošičku zásek, sorry. Oh, ty oči jsou amazing. Takže. Co mi teď s tím tedy, jako Natko? Co chceš dělat? Oh, hnědáka určitě ne. To je takový... hrozně těžký. Mně se hrozně líbí fakt... Já tady vedle na druhý monitoru mám, jak vypadá v tom městě, ale prostě... Oh, bože... Jinak teď jsem koukala na stránky a dneska bylo předený, že můžete mít Star Ridera na měsíc zadarmo, takže se na to běžte juknout, já mám lifetime, takže to úplně pro mě neplatí. Každopádně určitě se koukněte na stránky. Kolik máme Star Coins? To je dobrá otázka, Natko. Těžká matika, tak jako zbyde mi na 1000 Star Coins, ale jestli budou nějaký další koně, tak na ně už nebudu jakoby mít Když já nevím, mě se hrozně líbí. No, dobře. Jdem na to prostě, ok? Když dám na něj gold, tak asi to bude mít hodně lidí, co?
A když já chci, aby se jmenovala Goldie? I když není to boy? Já boy? Jelikož já nevím, jak toho koně kupuju narychlo, tak opět nevím, jestli k němu vymyslím nějaký příběh. Každopádně se mi, nevím, jako... Hrozně mě irituje, že prostě v této verzi je prostě zlato, to vám na to mám říct, jako já nevím, jo, tak... Takže úplně nevím, jaký příběh bych na to měla vymyslet, každopádně. Dobře, tak jinak. Bude to Sunny? Ta hudba je tak úžasná, nelze mi to na mozek ani trochu, Ale no tak nebuď na mě zlý, já chci jí dát jenom jméno. Co to sakra mluvíš, Natko? Nedostatek společenkosti, co jsem to řekla za slovo? Sunnybeam? Já, Sunnybeam bude fajn. Ono se to dá přeložit, nebo Google to přeložil tak jako... Buď je to nosník, trám, anebo zároveň je to paprsek, nebo jako sloveso je to třeba zářit a tak. No já to budu brát jako sluneční paprsek, ok? Takže máme Sunnybeam. Pic! Jestli vás překvapuje to, že jsem hned šla a koupila si koně, tak... Mě taky, ok? Nevím, nečekala jsem, že přijdu a koupím si koně, ale nějak tak jako... Jak večer? Aha, je půlnoc, tak... tak nevím, nějak mě to asi jako přepadlo. A jdeme i asi rovnou do toho druhýho, no, co vám mám na to říct? Kdo to bude trénovat, no to já nevím. O to se už postaráš ty, na. Prostě nás všichni koupím do toho, Matko, pojď. Nevím, jaké jméno ti mám dát, tak pomoc mi. Ježiš, co to je za majitelku budoucí? Oh fuck, Matko, fakt jako si dlouho s nikým nemluvila a je to strašně vidět. Ale šíleně. Proč jsi tak špatná, že ani jméno vybrat neumíš? Co to sakra mluvíš, já už nevím, malinkatý. Proč jsem řekla malinkatý, co já vůbec vím? Tady je tak strašně... Mal jméno. Tande, tata tande, tande, tande. Ruby, zveď to! Pískej. Diamond. I'm shining like a diamond. Ano, bude to diamant! Oh my god, protože to jsou odlesky. Jasný, Natko, vůbec nevíš, co mluvíš, ale ano, přesně, bude to diamond, protože... Proběh! Prostě to bude Diamond Heart, takže pojď už k nám. Nevím, jestli jsem udělala chybu, každopádně jdeme se na ní podívat. A doufám, že se už přepne ta šílená hudba, protože už normálně si mi vodní dneska bude zdát. Mně tak jako došlo. Nemám už náhodou nějakého koně pojmenovaný Sunny? Protože já doufám, že ne. Budeme to i hned čeknout, ok? Ok, nevím, kdo ty koně bude trénovat, ale takový, to je takový vedlejší detail. Potřebuji vytrénovaný koně, fakt ne. Ne, že bych si dávala pravidlo, že si koupím koně, vytrénuju a pak můžu teprve další, jo. Myslím, že to jsem přestala dodržovat už jako... Už před nějakou dobou. Co jinak moje srdce pláčou? Pláčou. Ok, vezmeme si první tohoto. Jo, so cute. Ne, he is so cute. Tak, to je boy, já boy. Ježišmarja. Oh, proč jsem si ho neprohlídl celýho? To je divný. Ne, je to fajné, je to fajné. Oh můj bože. To je hustý. I love him so much. To je hustý. Ok. Dobře, tak v této podobě se mi líbí fakt jako hodně. Hodně mač. Hustý. Tak to je mega. Teď ty koně už jsme jinak viděli, takže veškerý jakoby chody a to tak známe. Ale musím říct, že se mi fakt jako hodně líbí. Je fajn, má modrý oči, jestli se nepletu. Ano, má modrý oči, takže možná modrý set, to má být modrý. Jo.
Tak, můžeš se proměnit, prosím. On je takový, on je prostě zvláštní, mě se svým způsobem fakt jako hodně líbí. Oh. Diamond heart. Shine bright like a diamond. Ale on má taky odlesky jako diamantů, no tak. Ahoj, Sunny. Ahoj. Nežádli, prosím, Diamante. Prosím, nežádli, já vím, že... Ano, ano, děkuju, tak. Okej. Je to zvláštní, neříkám, že to není zvláštní jezdit na zlatém koni, to fakt neříkám, ale... Mě zajímá ta podoba, jak vypadá venku. To hodně. Oh. O můj bože. Ty modrý oči jsou naprosto, ale naprosto dokonalý. Oh my god, já normálně nemám ráda grošovaný koně, ale musím říct, že u tohohle mi to ani trochu nevadí. A je to takový zvláštnější. Oh, ona, proč mi připadá, že má jiný ty růs? Ono to jenom vypadá, protože... Oh, tak tato je fakt bomba, to je úplně mega, má nějaký set u sebe. A nemám tu, no, tak to nechám. Oh, bože. Uí! To je mega. Wow, tak já jsem teda, musím říct, že jsem fakt nadšená, protože ty koně se jim strašně povedly jako v normální verzi, ale jako musím říct, že to, když vyjdete z města, tak úplně není vončo. Hlavně u toho zlatýho. U toho duhovýho v vozovkách by se to dalo, jako je to v pohodě, ale u toho zlatýho prostě mám pocit, jak kdybych objevila zlatý prasátko, ale tak musíte to brát pozitivně, jo. Já o Vánocích žeru jako prase, což je trošičku úplně na místě, jak bych to měla říct. Nejím tebe, neboj se, Sunny, nejím tebe. Tak tu prasátko jsem vlastně o Vánocích nikdy neviděla, takže na Sesko ho uvidíte, vrte to z té lepší stránky, prostě přijdete na Sesko, řeknete si, prosím, zlatý prasátko, bum, a máte zlatý prasátko. Easy business, ne? Na to bych měla udělat normálně reklamu, prostě. A víte, jakou výhodu má tenhle ten kůň? A jestli někdy budete chtít vloupat do muzea, prostě, a sebrat nějakou relikvi, nebo něco takovýho, tak tenhle ten kůň, toho koně tam postavíte jako sochu, chápete, prostě, a pak po zavírači se všichni otevřou a on vám potom otevře dveře a prostě společně na to čmajznete a bude to úplně mega. To je úplně jasný. Nevím, co jsem brala, každopádně už je pomalu 1 hodina ráno, takže berte na to ohledy. Oh my gosh, já ji miluju v té normální podobě. Chci říct, Sunny, no, nebuď zlá na mě. Ta pěšinka je úplně, oh my god. Myslím, že je čas ukončit tohle video, protože už to zašlo o hodně daleko. Myslím, že to video je hodně dlouhý, nejsem si jistá. Každopádně máme nějaký nový questy. Máme nový questy, takže to půjdu natočit. Tak jo, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Doufám, že se vám líbí tyhle ty magicové, i když musím říct, že to zlatý je teda takový divný, i když jsem si koupila prostě fakt do Logic, to je neřešit. A já doufám, že jste si užili tohle video, že vám nevadilo, že jsem nenatáčela. Jo, ohledně soutěže už se na to vrhnu. Měla jsem nějaký problémy, než mi to Karol celý poslala, pak jsem byla nemocná, pak jsem na to zapomněla, no prostě znáte to, ale vrhnu se na to, zároveň se omlouvám. A jo, já se teď s vámi loučím, napište popřípadě, jestli máte nějakého magika a zatím čau!